Kategorii mají své kopiloty, rodiče se ještě neodváží pustit na trať samotné, tak si sednou vedle nich, ale myslím si, že ty rodiče mají větší strach než ty děti. No a pojďme se podívat na pořadí. Od startu světa s tisíckou v čele Vojta Viterna. Za ním ze zadu protáhnul se Radek Pinkas. Pak je tam číslem 512 Natálka Kočárníková. No a zmiňovaný Adam Šaroub na místě pátém. Kočárníková drží statečně třetí pozici. A koho máme za Natálkou? Adam Šaroub na místo čtvrté. Dostal se před 315 a to je Žovka Kapková. A pozor, Adam Šaroub, už v trénincích tady měl problém s vyřazením v této zatáčce. No a teď je to tam namačkané a Lukáš Růžička se do toho vložil. Takže to byl souboj 3-4-6 na... To je Vojta Viterna a Radek Pinkár. Uvidíme, jak ten výjezd půjde teďka. No ale drží na svých zádech tři vozy, který by asi chtěli dopředu. Těmi vozy jsou Žovka Krapková, Lukáš Růžička, ten se tam opět tlačí před Žovy, no a za nimi Vypa Růžka. Tam najdejí do dalšího kola. Pořadí nezměním. Takže kdo nám jede na místě třetím? Stále Natálka Kočárníková, Adam Šaroub čtvrtý, Žofie Knapová na místě páté. No a tady máme cíl této rozjížďky, takže vítězem Vojta Viterna. Na místě druhém Radek Pinkas, no a na třetího poradí si chviličku počkáme. Teď nám sjíždí na cílovou rovinku, tady ty dva vozy, které nám projeli. Žofie Knapová odolala útokům Lukáše Růžičky a končí na místě pátém.